Dneska se koukneme na konec dlouhého turné ESL Pro League, který teď v neděli akorát skončil tímto finále mezi týmem Maus a týmem Vitality. A pojďme se schválně podívat na to, který tým si to více zasloužil. Vitality svoji cestu v playoff začali přes silné soupeře, jako byly například FaZe Clan nebo Astralis. A na druhé straně Maus čekali Complexity a G2, o kterých jsme si teda minule dělali videjko. Co je teda zajímavý, tak Maus jsou obhájci tohoto titulu a jakožto jeden z nejmladších týmů, no je teda ten nejmladší, tady budou bojovat proti Matthew Zajevu Herbautovi, který tento turnaj ukazuje neskutečná čísla a je vidět, že opravdu se zase chce dojít pro nějakou tu trofej. A ještě než začneme, tak se pojďme podívat na tu čerstvou novinku a to změnu v týmu Heroic. Ta byla ta, že můj oblíbenec Dexter se vrátil zpátky na proscénu a zrovna do týmu Heroic, kde teda nahradil Nikodoze, který měl teda svoje slabé chvilky, že jo. No a podle mě si tím docela tým Heroic polepšil, protože Dexter je docela znám za svoji neskutečnou hru, kde ale může nastat problém je to, že je to zrovna jeden z hráčů, kolem kterého se musí stavět celý jako tým a podle kterého jako musí hrát, prostě od kterého se musí odvíjet. Není to takový ten pasivní sniper nebo tak, je to prostě ta hlavní superhvězda. Takže jako uvidíme, jak to tady chlapci zvládnou, já je minimálně budu držet palce. Tak já vám jinak připomínám, že tady mám pro vás skill stránku a to skinplate, kde můžete prodat svoje skiny rychle a jednoduše. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem a v kodce díky mě můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, který chci prodat, tady dáme kam chci, aby přišly peníze, je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum. Proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. No tak jo, chlapci nám už teď nastupují se do této menší, ale plně docela slušné arénky. Team Vitality! Best of 5 série, dneska tady máme mapy Inferno, Mirage, Nuke, Overpass a Vertigo, pojďme na to. Now we beat FaZe, now we beat Astralis, we feel like we have like a good opportunity to win this tournament because we beat the teams that were like sort of, we looked at them as the hard enemies. Lifting this trophy would be about how the season has went and give us a really good feeling going into the player break and definitely will set us on a good start for the next season, so I would say it would mean a lot. A co takhle začít rovnou o takovýmhle vypínákem od Brolena a jen se podívejte, jak moc tohle finále pro Maus znamená. Lahutkový začátek pro Maus a stav 6-2. Od samého začátku bylo totiž vidět, jak Maus jsou připraveni na toto utkání a jasně chtěli ukázat, že oni jsou tady ti, co si dneska přišli pro to celý tohle sto vyhrát. Stačí se například podívat na tohle sto kolo, jak si všechny takto krásně rozebrali. Takový start musel být nervózní pro Vitality. Trenér tam už chodil nervózně, což je u něj docela taková klasika, jako co si budem. No a co se to děje z Vitality? Stav 9-2 a měli by podle mě jako začít už hrát, protože jestli takhle budou pokračovat, tak jim jejich finále takhle unikne těsně mezi prsty. Nakonec Pinkster asi uslyšel moje volání nějaký a Vitality vyhráli poslední kolo v této polovině, trochu se teda vrátili do hry a zdálo se, že se asi trošku probrali. Za celé stranu totiž na Inferno získají docela dost kol a proti takovému eku by to mělo být snad další kolo a pravděpodobně i prodloužení. Always looks like it's gonna be right on the money. Oh, Mezzi too early. A team flash, Brolin into the site. Is this how it ends? With Tech9s and a single Galil exertion of big frag. Vitality in trouble. Vitality conditioned to be afraid of the Ramels. You don't lose this. Oh, and Chewie just salting the wound with a B250, takes down Apex, takes down his rival, Maus, takes down... No, jako nikdy nedocenuju Echo na Infernu, Maus si tímto připisují první mapu v tomto velkém grand finále a po takovém kole podle mě už bude těžké pro Vitality se připravit na další mapu. Dlouho nebudeme otávat a jdeme rovnou na to, mapa Mirage a nakonec Zajevu a Vitality jsou ti, co odstartují tuto mapu z prvního vyhraného. No jak už to tak nějak bývá v Counter-Strike 2, kdy pokud vyhrajete první
první kolo, tak nejspíš vyhrajete to druhé a tím pádem tady máme první buy round a nejnovější přírůstek mezi bude testován na B site, jenomže to by tady nemusel být jiný přírůstek, který takto otevírá site a vyhrává pro Maus kolo. Maus se dostávají do výhody a vyhrávají 7-3 a Xertions tady dostává do tohoto 1v3 klače, který pokud vyhraje, tak pro Vitality fakt bude moc obtížný něco udělat, otočit toto utkání. Down the tail end of this half. Xertion between them and that goal gets the first. Mezzi dead, it's left onto Flames in the 1v1. Xertion gets that bomb planted. Flames doesn't spot him. Xertion goes hunting! And Flames! Well, that last flame, that last hope gets snuffed. No ano, stav 9-3 a Vitality totálně nechápou teda co se děje, všichni v totálním full shocku, Zajevu se takhle musí udržet za čelo, Apex už má nervy, taky nechápe a vzadu trenéra to jenom smutně kouká. Kdo pak asi dneska Vitality pomůže proti myškám? Mohlo by to být tentokrát aspoň to štěstí a tohleto bude close. Brolin steps up big time. Oh, but time. Gonna be close, but I think he's got this. Real close. Double digits locked in. Tak ne, ani to štěstí jim bohužel teda dneska nepřeje a Maus ti už jsou tentokrát dopravdy startovaný a takovou dobrou náladu už nikdo nezničí. Maus vyhrávají druhou mapu a někdo mi sakra najděte Vitality, protože já je prostě dneska tady nevidím. No a uvidíme, co se vrátí na té třetí a rozhodující mapě. Co to právě teďkom předvedl tento finský démon? Rozhodně na něj musíme udělat nějaký video, protože po něčem takovém se to prostě rozhodně zaslouží. No a ano, stav 7-0 a jen se podívejte na ty KDčka hráčů Vitality. Dneska to hádám, že asi není prostě jejich den. Nebo jen se například podívejte tady na toto kolo, co tady vytvářel Torshi, tady to ztratil i Ohnepixel například. Maus teda pokaždé dostaje do playoff každého velkého turnaje v této sestavě. A je to jeden velký mladý fenomén. V minulé sezóně ESL Pro League si také došli pro titul, tentokrát to bylo ještě teda s Frozenem a proti Simplovi. Dneska je to proti Zaivuovi a přehledná demolice jednoho z nejlepších týmů světa. Maus jsou šampioni tohoto velkého ESL Pro League turné. Now Mouse. Ladies and gentlemen, give it up for your champions of ESL Pro League season 19. Mouse.